Někdo věří, že po smrti následuje jen prázdnota, ale existuje cesta, jak smrt obejít doopravdy, i když za ní zaplatíte svou duší. Stát se stínem, který loví v noci, tvorem, pro kterého je krev jedinou měnou. V dnešním videu se pokusím ovládnout temnotu. Začínám jako obyčejný smrtelník, ale mým cílem je stát se pánem nocí. Tohle je mých 100 dní v hardcore Minecraftu jako upír. Začínáme samozřejmě tím, že jsme se narodili infikovaný s nechutnou nemocí známou jako krev upíra. Takže jsem začal jako člověk, než se stanu upírem, což znamená, že si natěžím dřevo, ale ještě předtím, než jsem si šel vykraftit nástroje, jsem spatřil jednu věž, do které jsem se chtěl podívat. Takže jsem šel nahoru po schodech, jsem mrknout, ale nebyl jsem vůbec ozbrojený. Čili jakmile jsem je spatřil, odvážně jsem utekl pryč. Zeskočil jsem dolů na strom a pokračoval jsem dále. U kraje ostrova jsem si udělal loď a vyplul na malou projížďku k dalšímu ostrovu. Už mi nezbývalo moc času do přeměny na upíra a cestou jsem našel pozemek, kde pobývají dost nebezpeční lovci upírů. Naštěstí jsem byl ještě člověk, takže se nic nestalo, ale s těmito lovci se ještě potkáme. Protože mi nezbývalo moc času, tak jsem odtamtud rychle odešel pryč a počkal jsem už na změnu na upíra. Jakmile jsem se stal upírem, hned jsem dostal 2 srdíčka navíc, bonusový armor. A hlavní věc, která se mi tím odemknula, je strom skillů, ve kterém si postupně budeme odemykat lepší a lepší schopnosti. Začal jsem teda craftit nástroje. V tomto modpacku je craftění dost jiné než v normálním Minecraftu. Takže abych to jednoduše vysvětlil, tak potřebujete si udělat takový 2 stolečky ze dřeva. A v těch stolečkách si děláte zvlášť každý kus nástroje. A potom je spojujete dohromady. Líbilo se mi to. Prvně jsem si udělal dřevěný krumpáč, se kterým jsem se pustil do těžení cobblestoneu a poté jsem si udělal kamenné nástroje. Pomalu se začínalo stmívat a já věděl, že moje kůže na tom bude lépe. Příště si sebou musím zabalit opalovací krém. Natěžil jsem si pár uhlí, udělal torčku, aby bylo vidět v noci a pokračoval dále. Noc je velmi nebezpečná, takže jsem musel být opatrný. Potkal jsem krokodýla a nevěděl jsem, co mám čekat, jestli je přátelský nebo vůbec. Je to aligátor. Je to krokodýl a přátelský krokodýl to rozhodně není. Jo, přátelský krokodýl to rozhodně není, takže jdeme pryč. No, ukázalo se, že přátelský není vůbec. Potkal jsem lovce upíru. Lovec upíru. Tak tahle noc vypadá dost nebezpečně. Jídlo mi už je vlastně úplně k ničemu, Vyhodil jsem jídlo, protože jako upír nemůžete jíst. Místo toho samozřejmě pijete krev ze zvířat, nebo z villagerů. Narazil jsem na kostelního ducha, který bojoval se zombíkem, tak jsem se přidal. Spíš jsem je oba dokončil. Dal jsem mu pár švihů kamenným mečem a padnul dost jednoduše. Padla z něho krev z pytlíku, která healuje. Narazil jsem i na svého upírského bratra. Na tomto světě nejsem sám upír. Čau chábr. Čau příteli. Jak se vede? Našel jsem nějakou strukturu, ve které se nacházel spawner na pavouky. Trochu pavoučiny jsem zničil a hned na to mi tam přišel pavouk. Dejmul jsem toho pavouka a vyloučil jsem si to tam. Přišel mi tam zvláštní jeden blok, ale nic to nebylo, byly to jen kapičky z pavouka. Vytěžil jsem si trochu vlny, ať mám do zásoby a pokračoval jsem dále. Cestou jsem si vzal kopr a měl jsem už pak žízeň, potřeboval jsem nějaký zvíře nebo villagera. Tady máme nějaké železo. Okay, 2 železa dá se. Lepší než drátem do oka. Zajímavé zvuky od zombie villagera. Viděl jsem tam kemp lovců upíru, čili jsem tam musel být velmi opatrný. Viděl jsem tam ten barák a určitě ten barák nebude bez nakouknutí. Ale tady je nějaká struktura, která by se mi mohla hodit. Ukradl jsem tam kovadlinu, ale slibuji, že jakmile budu mít navíc, tak ji tam vrátím. Kovadlinu si vezmu, to je jasný. Tady máme villagera. Dostal jsem se na vrchol a všimnul jsem si, že tam není jediná budova. Takže jsem skočil na tu druhou. Vytěžil si cestu dovnitř. Byla tam česka s diamantem a nějaké random věci. Začal jsem to lootit a tak nějak jsem to vylootil. Už jsem chtěl teda odejít,
Jenže jakmile jsem šlápl na východní pressure plate, tak začal strašně hlasitý alarm. Nevěděl jsem, co se bude dít, tak jsem začal utíkat. Naštěstí se mi nic nestalo, ale celkem mě to vylekalo. S kapičkama jsem byl už na nule, mimochodem budu tomu říkat kapičky, krvi budu říkat kapičky, protože nechci, aby si YouTube myslel, že se bavíme o něčem jiným. Takže krvi budu říkat kapičky. No a byl jsem na nule, takže jsem potřeboval nějaký zvíře a poštěstilo se mi, protože jsem potkal ovci, takže jsem se z ní napil a pokračoval dále. Z nějakého neznámého důvodu se do mě rozběhnul bizon, ale nic se mi nestalo. Kapičky byly zase fuč, čili jsem se chtěl napít z mývala, jenže některý zvířata se brání zpátky a zrovna tentokrát to byl tento případ. Takže to nebyl vůbec dobrý nápad a šel jsem teda pryč, protože já neutíkám. Našel jsem věž, jenže jsem byl furt hladový a neměl jsem žádnou výbavu. Na pláži byli tuleni, což byl naprosto skvělý zdroj jídla, protože se nechali vypít a nic mi neudělali. Teď můj primární cíl byl takový si najít nějaký nemrtvý biom, kde se ubydlím a vesnici, abych se měl čím živit. Ten nemrtvý biom jsem chtěl, protože se mi to hodilo do atmosféry upíra. Nice. To vypadá jako... Nice, je to ono. Tohle je hodně dobrá věc. Touhle s tou věcí se vlastně člověk může teleportovat, když má dvě. Tak to je hodně dobrý. Nice. Waystone. Hodně dobrý. Teďka potřebuji ještě jeden Waystone a budu se moct teleportovat na to druhé místo, kde bude. Takže to je absolutně perfektní věc. Najít ten Waystone byla absolutní krása, protože v pozdější fázi hry to budeme využívat skoro pořád. Oh nice. Tohle je hodně dobrá věc. Byla už noc a já našel sopku, kde byla nejzásadnější věc pro pokročilé upíří schopnosti, kterou budeme potřebovat na 100%. Šel jsem dovnitř a vyskrýnoval jsem si souřadnice, ať vím do budoucna, kde se budou provádět kapičkové obřady. Wow. Co se tam děje? Nějaká květina tam žerala zombíka, nebo co to bylo? Bože můj, co to je? Takže jsme si zahráli místo Minecraftu Plants vs Zombies. Byl jsem překvapený, co to je za mod. Oh. Jo, hodně nechutnej pavouk. Podle mě bych se měl vzdálit od tohohle. Jo, on jde po mně, ten blázen. Tak se ti bude líbit vodička, kamarád. OK, nic jsem neřekl. Já rychle zdrám pryč, protože už se mi podle mě myslím stalo jednou, že mě zabil pavouk takhle, takže nebudu to riskovat znovu. Začínalo se svítat a já se potřeboval doplnit, takže jsem si vybral šťavnaté kravičky. Tak to je trošičku problém. To radši zdrhám rychle pryč. Ale napíšu si nebo vyscreenuju si ty souřadnice, protože tohle se mi bude nejspíš ještě hodit. Našel jsem další území lovců upíru a tentokrát jsem byl už proměněný na upíra, takže to už začínal být problém. Čili jsem si vyfotil souřadnice, ať do budoucna vím, a utekl jsem pryč, co nejrychleji to jen šlo. Nice! Druhá talentná věc, hodně dobrý. Jak se to jmenuje vlastně? Waystone? Waystone, nice. Takže máme druhý talent, ten Waystone. Takže teďka už mi fakt chybí jenom si najít prostě nějaký to... Počkat, to radši vytěčím tím kamenným krumpáčem. Nice, máme dva. Ok, takže teďka jediný, co mi teda chybí, si prostě najít nějaký to místo, kde se ubydlím, no. Gorilu asi nebudu sát, že? To by mi podle mě dost ublížilo. Začíná být zase noc. Co je tady? Fuj, co to bylo za zvuk? Co to bylo za zvuk? Tak to bylo hodně divný, má. Co to bylo za zvuk? Fuj, tak já jdu instantně pryč, co to bylo?
Mně to přišlo divný, že na té čestce je pavučina, že to mi dost jako nesedí, že to bude nejspíš nějaká past. Nevím, jestli to byla jenom zvuková past, nebo jsem se tam běhnul něčemu špatnému, ale nepříjemný to bylo už jenom s tím, že jsem slyšel jenom ten zvuk, takže to stačí bohatě. Našel jsem skeletonní obydlí a jelikož skeleton a upír jsou nemrtví, tak se skeletonama se necháváme být a to platí i se zombíkama. No, nicméně byl to tedy zdarma loot, který neodmítnu. Našel jsem železo, železné věci, obsidian a adios borci, díky za loot. Tak se mi povedlo najít ten biom, ve kterém jsem chtěl bydlet. Teď už jen najít nějaké místečko, kde si postavím provizorní barák. Plánoval jsem, že si v budoucnu postavím hrad, protože co bych to byl za upíra bez hradu, že ano. Takže jsem chtěl nějaké vyšší místo na ten provizorní barák. Natěžil jsem si trochu dřeva a šel jsem na to. Zatím to bude nechutný barák, ale je to jenom začátek. Chtěl jsem dostavovat barák, jenže nastal velký problém. Málem jsem umřel na pavouka. Pavouci berou fakt dost HPček. To za prvý a za druhý jsem neměl žádné kapky a ještě nebyla dodělaná střecha a nejhorší je, že to je pavouk, ten se dostane všude, že jo. Takže jsem měl dost zavařeno. Ale řekl jsem si, že to risknu a zkusil jsem ho zabít. No, těsnější fight jsem v životě neměl. O můj bože. To ale nebylo to nejhorší. Nejhorší na tom bylo to, že mu jeho kamarád přišel pomoct. Já musím jít pryč, já musím jít pryč, já musím jít pryč. Takže jsem se na to už vykašlal a udělal si zatím jednoblokovou schovku, kde se schovám, než se dohealuju a potom ho sejmu. No sejmu, spíš uteču než sejmu, už jsem nic nechtěl riskovat. Dodělal jsem si barák a byla pohoda. Ok, nice, máme první baráček. Položil jsem si doma ten Waystone, ta věc, která nás může teleportovat a vyšel na výpravu za potravou. Jelikož jsem byl úplně na nule, tak jsem potřeboval najít nějakou zvěř. Bohužel jsem našel kůlový, tak jsem si aspoň položil druhý Waystone a portnul jsem se zpátky domů. Doma jsem se vyspal, bohužel ne v rakvi, protože ještě nejsem dostatečně silný upír na to, abych si dovolil spávat přes noc, takže jsem se vyspal v normální posteli, aby byl den a pokračoval dále. Našel jsem opici, ale nastal další obrovský problém. I opice se mi bránila a nechtěla, abych ji vysál z nějakého nepochopitelného důvodu. A začala na mě útočit a málem mě zabila. Zůstalo mi půl srdíčka, měl jsem fakt kliku. Konečně jsem našel potravu, zrovna to byli jeleni. A máme tu novou věc. Když je upír plně dokapičkovaný, tak si může do láhve nabrat kapičky, které následně využije. Buď na hladovění, anebo na vylepšení. Takže jsem neváhal a když jsem byl u těch jelenů, hned jsem si je nabídl. Ta zásoba kapiček nebyla tak velká, bohužel. Čili jakmile jsem se dostal domů, hned jsem je musel vypít. Dále jsem dal do pece vypékat písek, abych si těch lahviček mohl udělat více. A zároveň jsem dal vypéct bronz, abych si udělal lepší nástroje. Mezitím jsem šel doplňovat krev. Položil jsem si Waystone, kde bylo celkem dost zvířat, abych je měl připravený na příště a portnul jsem se domů. Potom doma jsem si udělal lepší nástroje, udělal jsem si bronzový krumpáč a sekeru. Bylo na čase si udělat vampírský altárek, ve kterém se budeme vylepšovat. Na to byla potřeba nádoba na kapičky, která se kraftila ze skla, ironu a dřeva. A na ten altárek bylo potřeba jen tohle a pár kusů dřeva, takže jsem to hned vykraftil a začal jsem to plnit kapičkama. Bohužel jsem neměl dostatek kapiček na level up, ale to přijde. Šel jsem se vyspat a jelikož jsem chtěl ten level up, tak jsem nestrácel čas a šel jsem vycucnout kravičky. Vycucl jsem si teda pár zvěřiny a naplnil jsem si ten kotlík s kapičkama. Už jsem měl dostatek a můj první upgrade byl Night Vision, takže v noci budu vidět jako správný upír. Level 2 upír, takže teďka si budeme moct vylepšit Night Vision. To samozřejmě bylo pěkný, ale zatím to zdaleka není tak dobrý, když to porovnáme s tím, co nás ještě čeká.
pozdější fázi hry tam jsou 100krát silnější věci. Byl čas z bronzových nástrojů udělat železný a na to jsem musel mít písek, gravel a clay, ze kterého se udělá grout a z toho groutu se udělají briky a následně z těch briků jsem si udělal věc, která bude pohánět uhlím tání. A tání potřebuju na to, abych si vytáhl železné ingoty. Takže jsem si udělal samotné tání, teď už jen zbývalo si dodělat stoleček z těch briků, aby se to mělo kde tavit. Teď už to bylo dokončené, jen přidat železo, ať se taví a budeme mít železné nástroje. Měl jsem málo kapiček, takže jsem se prvně vydal lovit. Cestou jsem potkal skupinu lovců upírů, musel jsem rychle zdrhat, jenže jsem tam měl svůj drahocenný waystone, čili jsem si ho musel vytěžit a až potom zdrhat. Naštěstí jsem to udělal bez žádných velkých následků. Byl den a já našel kemp lovců a jelikož tam byl jen jeden lovec, tak jsem ho zkusil dát. Jenže byl den a co všichni dobře víme, upíři ve dne jsou o dost lepší než v noci. No hitoval jsem ho. Tento lovec byl zrovna slabý, ale bral jsem mu přesně 0,6 HPček, takže jsem mu dal přibližně 100 hitů a nic se nestalo. Radši jsem odešel, příště si takovou ostudu udělat už nemůžu. Chtěl jsem se strašně dostat na level 4 upíra, protože od tohoto levelu se mi odemkne strašně dobrá upírská vlastnost. Takže jsem farmil kapičky. Měl jsem asi 10 plných lahviček a vrátil jsem se domů. Naplnil kotlík a stal se ze mě upír level 3. U tohoto levelu se odemkne regenerace, ale s tím, že pokud si ji aktivujete, tak se vám kapičky budou dávat rychleji dolů. Nicméně, pořád pro mě byl můj cíl si získat ten 4. level, protože od tohoto levelu je to fakt absolutní game changer. Ano, přesně tak, od 4. levelu se odemkne to, že se můžete změnit na netopíra, což je absolutně úžasný. To budu používat dost často. Udělal jsem si rakev na spaní, protože jsem už byl silnější upír, takže si můžu dovolit větší věci. Vyspal jsem se a šlo se na nástroje. Vykraftil jsem takové pískové nádobky, ve kterých se mi to bude tavit. Obestavil jsem se, abych na to měl klid. Práce a tavění bylo dokončené, takže jsem si šel udělat nástroje. Prvně krumpáč, je to jednoduché. Do té pískové nádobky dáte věc nástrojů, kterou chcete. To se do té pískové nádobky vytiskne. A už jen nalijete železo a máte skoro hotovo. Poté to jen spojíte v těch kraftících věcích, o kterých byla řeč na začátku, jak jsem kraftil první nástroje. Přišla návštěva a nejen tak ledajaká. Přišla dost otravná, čili když je řeč o otravnosti, tak kdo jiný než obchodník to může být, že ano. A ani to nebylo tak, že by přišel jen s lamama. On si vzal doslova slona, takže mi tam půl hodiny dělal No, nicméně jsem vykraftil železné věci. V čestce jsem měl diamant, tak jsem se rozhodl ho dát na meč, což znamená, že teď byl o něco lepší. Vyspal jsem se a šel jsem sejmout toho otravného obchodníka. Bohužel, dal mi na výběr. Udělal jsem si lehký branch mine, přitom jsem našel takovou jeskyňku, kde jsem si vytěžil pár rud a vrátil jsem se domů. Měl jsem v plánu si udělat železný armor. Udělal jsem si formu celého setu, kterou dám znovu do toho písku a zase poleju vytaveným železem. Helma byla hotová, teď mi chybí zbytek setu. Neměl jsem dostatek železa, tak jsem se vydal do té jeskyně. Bylo skvělé využívat naplno tu netopírskou formu a měl jsem nové nástroje, takže se mi těžilo fakt dobře. Vrátil jsem se domů, měl jsem dostatek všeho, dal jsem vypékat věci a šel jsem se proletět. Zjistil jsem, že hned vedle mého baráku je ten upírský altárek, který budeme potřebovat v budoucnu, což byla naprosto úžasná zpráva a už tu dobu jsem tam plánoval postavit ten hrad kolem toho. Začal jsem tedy vytavené železo lejt na další kusy armoru a dodělal jsem si celý set. Bylo super, že konečně nejsem nahý a doufám, že vydržím i pár hitů od pavouka. No, takže po hotovění armoru jsem se vydal na cestu a cestou jsem potkal kemp dalších lovců. Zkusil jsem tentokrát jít s tím železným armorem, jenže mi do cesty zase skočil ten pavouk, čili jsem zabil pavouka a jelikož mi zbyly nějaké 3 srdíčka, tak jsem to backoval domů. V této fázi hry jsem si uvědomil, že můžu na moje věci dát i jiné rudy a ne jen diamant, takže jsem si dal na meč redstone, nejspíš úplně zbytečně. Jelikož redstone asi funguje jen na krumpáč. Redstone totiž přidává rychlost a nevím, jestli to funguje i na meč. Ale dal jsem si to potom i na krumpa sekeru, takže jsem chilloval. Potom emerald, který přidává výdrž na věci, to se hodí ke všemu. A potom lapis, který mi přidal damage
vůči villagerům a prý dalším mobům, co mají dlouhý nos. Nevím, jestli to najde využití, ale proč ne? Dopil jsem se a šel na další výpravu. Přes Waystone jsem se portnul zpátky k těm lovcům. Doufám, že tam tentokrát nebude pavouk a dám si klasickou férovku, i když ty lovci férovku nedávají. Mimochodem, z těch lovců padá jedna zásadní věc, a to je srdce, který ti přidá celý kapičky, což je absolutně nejlepší potrava. Později budu jíst jen to v podstatě. Ještě z nich padá knížka, ale to si řekneme v budoucnosti. Nějak se mi hra googla a málem jsem přišel o svůj život. Naštěstí jsem to zvládnul a odletěl jsem pryč, jak já miluju tu formu netopíra. To je něco neskutečného. Lovců jsem už měl dost, tak jsem se přesunul jinam. Našel jsem Ruined Portal, ve kterém byl náhrdelník, ale ten mi byl k ničemu. Bohužel. Vrátil jsem se domů, jen na vyspání, ať mě slunce nespálí. A hned jsem se vrátil tam, kde jsem byl. Našel jsem ve vzduchu malý biom slimeu. Zajímalo mě, co to je, protože jsem to nikdy neviděl, ale slimy nejspíše potřebovat celou hru nebudeme, takže jsem si jen trochu zaskákal a pokračoval jsem dále. Narazil jsem na věž, ve které byly krystaly, které budou později dost důležité. Teď to začne být zajímavější. Chtěl jsem vstoupit do jednoho velkého baráku, jenže někdo mi tam dal efekt, že nic nevidím na nějakou dobu. To jsem samozřejmě jen tak nechat být nechtěl, takže jsem si vzlétl nahoru a počkal jsem, než to vyprchá. A je čas se mrknout na zoubek tomu, kdo mi to udělal. Byl tam neviditelný skeleton a já nevěděl, že to je skeleton. Místo toho, aby to byl můj přítel. Byli tam modrý vesničani s lukem, chtěl jsem se dohýlovat a vrátit se zpět. Vybral jsem čestku a šel jsem přímo dovnitř. Tam jsem znovu hitl do skeletona. Asi jsem si to neuvědomil ten okamžik zrovna. Že jsme přátelé. Vylezl jsem nahoru a zapl jsem si regeneraci. Nevěděl jsem, co mě čeká a ze spod do mě furt stříleli ty skeletoni a villageri. Nahoře byl teda jen jeden skeleton, toho jsem sejmul a vyloučil si čestku. Byly tam diamanty a obsidian. Potom se najednou otočím a vidím, jak ty villageri s lukama vylezli nahoru za mnou. Zase mi někdo z nich dal tu slepost a já se co nejdříve chtěl dostat pryč, abych tam zbytečně nepřišel o život. Naštěstí to bylo úplně v pohodě a bez problému. Mám položený Waystone u sídla, kde bydlí lovci upíru. Chtěl jsem se tam podívat, takže to jsem taky udělal. Zajímalo mě, co tam bude za loot. Takže jsem na střechu baráku zletěl netopírem a zkusil si prokopat cestu dovnitř. Bylo jich tam fakt moc, takže jsem to nechtěl riskovat a radši jsem letěl pryč. Cestou jsem našel takový menší baráček, jako kdyby tam žila nějaká čarodějnice, ale hned jak jsem slyšel zvuk, kdo tam je, tak mi bylo jasný, že tam žije prase z Nedru. Ale bylo to dost nezvyklé prase, jelikož mi nabízelo obchod, ale nic mě tam nezaujalo. Dokázal jsem potkat bosse, kterýho si vezmeme na konci těchto 100 dnů. Zkusil jsem si do něho trochu štípnout, jaký je, a musím říct, že teď pro mě bylo nemožné ho zabít. Potřeboval jsem se extrémně vylepšit, abych měl vůbec nějakou šanci tohoto bosse zabít. Je fakt silný. Takže jakmile jsem byl u nějakých 3 srdíček, tak jsem vzal čáru pryč. Zároveň byl i den, čili jsem si prostě pod vodu dal Waystone a portnul jsem se domů. Další den jsem spatřil loď v moři. Na té lodi byli pillageri, chtěl jsem je vyfajtit a vybrat si loot. Přistál jsem netopírem na vlajku a skočil dolů v upírské podobě a začal jsem je sekat. První pillager toho moc nevydržel, už jsem celkem vybavený a nemám nejhustší meč. Sundal jsem oba dva, přesunul jsem se doprostřed lodě. Tam už jich bylo o kapku více, ale i tak jsem se nevzdával a bojoval jsem dále. Super bylo, že skoro nic mi nebrali, takže jsem si tam celkem chilloval. Sundal jsem je všechny a nakoukl jsem do čestky. Smite 2, ironový meč, fakt nechci, ale děkuju. A zlato a emeraldy, ty si vezmu. Bylo tam ještě sklepení a dole jsem dostal fakt bídu, měl jsem obrovské štěstí, že jsem to přežil. Vyletěl jsem pryč s půl srdíčkem a ještě do mě střelili. Do toho začínal být den, takže jsem si vzal své věci a teleportoval jsem se domů. Ale nedalo mi to, chtěl jsem vědět, co se dole nachází. Takže na další den jsem se tam vrátil a už to dopadlo jinak. Trapnul jsem si ho a jednoduše jsem ho sejmul, zničil jsem rychle spawner, ale stihl jsem mi spawnout ještě jeden a ten byl taky jednoduchý. S tím jsem udělal to samé, když jsem zjistil, proč jsem málem umřel, tak jsem to málem odpojil. Takže celá tahle snaha pro pár kusů uhlí, bože můj.
Konečně se mi povedlo najít vesnici a prý jsem tam nebyl moc vítaný. Jakmile jsem dorazil, se do mě hned pustil Iron Golem. Rozhodl jsem se, že si najdu jinou vesnici. Nějakou, kde budu vítaný a dovolí mi jim vysát kapičky bez problém. Našel jsem dalšího bose v nějaký věži a dostal jsem od něho 2 hity a znovu jsem skončil na půl srdíčku. Fakt jsem měl strašné štěstí. O můj bože, tak to bylo extrémně těsný a tohle bose určitě pokoušet zatím nebudu. Nice, konečně jsme našli tu vesnici ve vzduchu. Tak to je absolutní nádhera tohleto. Takže dáme si sem ten Waystone a v podstatě máme nekonečnou obživu do konce hry. Do konce 100 dnů, což je absolutní nádhera, krása. Ten moment jsem už předpokládal, že jsem se vyjádřoval k téhle vesnici, ale ještě jsem se nevyjádřil, takže jsou tady vesnice ve vzduchu, ve kterých jsou prostě jenom villageři a nějaký ten loot, ale my tu nejsme pro loot, ale jsme tu pro ty villageři, protože je to pro nás v podstatě neomezený zdroj kapiček. Takže to, že jsem našel tu vesnici, bylo pro mě absolutně super. Tvoje kapičky mi celkem chutnají, brácho. Děkuju ti. Kde máš bráchu, nebo sejgru? Na zdravíčko. Doufám, že neruším. Vstávejte, borci. Je na čase vás trochu vyždímat. Ježiš, pardon. To jsem nechtěl. Tamhle to vypadá dost dobře. Máme tady nějakou pirátskou loď, ale dost velkou pirátskou loď. A vypadá to, že tady jsou jenom skeletoni, což jsou přátelští mobové. Takže se proměníme na nice, tak to je tady jaký loot. Bože můj, Protection 3 Iron Chestplate? Cože? To si hned vyměním, ok, tak to je hodně dobrý. Eye of Ender? Jako vážně? Sharpness 3 železný meč? Ty kokos. To co je tady za loot, bro? 5 Eye of Ender? To si ze mě děláš vyloženě srandu, ne? Tak jako loot tady byl hodně epický. Boss, ten sluneční pták. A já nevím, kde se nachází. On je tady, ten sluneční. Takže tady bejt můžu, actually. Ty pojďme vyfajtit. OK. Mám 20 srdíček, nice, to je hodně dobrý. Z mobů takhle padají velké srdíčka, které si můžete aktivovat a když si je aktivujete, tak vám to přidá 1 srdíčko do hotbaru. Teďka už jsem měl 20 srdíček v této fázi hry. Já nevím, jak jsem to dělal, ale zase, jakmile jsem prostě spadl z toho žebříku, protože mě střelili, tak se mi zase stalo to, že jsem zůstal na půl srdíčku. A zase jsem to přežil a odletěl jsem pryč. To už reálně ani není možný tohle. Ale ani nevím, jestli to má cenu sem chodit, jestli ten loot za to vůbec stojí, ale riskovat to už nebudu, bro. A jdu teďka jinam, já se půjdu hlavně vylečit. Půjdu k villagerům, možná tady dám jeleny. Pokud mě vylečí ty jeleni, tak ani nepůjdu k villagerům, ale pokud ne, tak půjdu k villagerům. Můj bože. Ten sluneční pták má celkem velký range, kam až dosáhne. S tím jsem nepočítal. Tady máme vesnici. OK, tak se koukneme do vesnice. Tady se dějou nějaký věci. Ty jdou do mě, nebo mě nechají být. Tady je upír, tady je villager upír. A oni mě asi nechají být? Ok, nice. Tak máme vesnici další, která je na zemi. Ale nevím, jestli tu vesnici bych nějak využil, popravdě. Ale je možný, že jo, takže si sem dáme ten Waystone a uvidíme v budoucnosti, co s touhle vesnicí dál dělat. Můžeme tady zmáčknout, že se blíží upíři, ale
My sami jsme upíři, takže... takže si myslím, že to není úplně ideální. Vesnice na zemi. Tak. Jdeme dolů. Ok, nádhera. Železo se nám tady vypaluje. Máme 15 diamantů. Ok. Je noc. Ale bude za chvíli den. Takže se půjdeme vyspat. Pár dnů jsem cestoval, abych našel upírský biom a konečně se mi ho podařilo najít. A proč ho chci? No, chci ho jen z jednoho důvodu. Má to takové tmavé briky, které jsem chtěl použít na stavění toho upírského hradu. Pár těch bloků jsem si natěžil, ale celkem mě brzdila rychlost mého krumpáče. Potřeboval jsem těch bloků dost. Položil jsem si waystone, protože tohle místo teď pro mě bylo dost důležité, samozřejmě, a portnul jsem se domů. Udělal jsem si klasický stonecutter. Bude se to dost hodit. Byl čas se dát do stavění. Přesunul jsem se k tomu upírskému altárku a začal jsem stavět. Prvně jsem potřeboval větší podlahu, protože to celé bylo na vodě. Dáme si rychlý timelapse toho, jak jsem to obkládal hlínou. OK, takže jsem začal pokládat ty upírské briky. Prvně jsem začal s jednou věží. Začal jsem zatím jen s obrysem. Pokračoval jsem první stěnou. Poté obrys druhé věže. A takhle jsem pokračoval. Ten tvar vypadal zatím takhle. Podle mě to nevypadalo vůbec špatně, takže jsem takhle mohl pokračovat dále. Až teď jsem si uvědomil, že si můžu udělat deštník, který mě brání před sluncem. Takže jsem každou noc nemusel chodit spát při té stavbě. Sice má velkou nevýhodu, už jsem o nějakých 30% pomalejší a ničí se. Nemá nekonečnou durabilitu. Ale je to nice nastavení a na krizové situace. A protože jsem už byl silnější upír, tak když silnější upír stojí na sluníčku, tak mu to bere životy a může vás to i zabít. Takže se ten deštník dost hodil a vypadal jsem s ním jako pravý gentlemanský upír. A ještě teda bych dodal, tak nemůžete se přeměnit na netopíra, no. To by bylo moc OP. Potřeboval jsem lepší nástroje na těžení těch briků. Takže byl čas si udělat velkou pec, ve které si udělám lepší kovadlinu a která mi zpřístupní o level lepší nástroje a budou k dispozici i nové nástroje. A jeden z těch nástrojů si úplně zamiluju. Takže byl jsem doma a potřeboval jsem vytavit bronz. A vytavený bronz se nalije na tento blok a udělá se z toho smeltery controller. A tento smeltery controller je potřeba na tu speciální pec. Potřeboval jsem knížku, ve které je do detailu udělaný tutoriál, ve kterém je ta pec, jak se má postavit. No, a na tu knížku bylo potřeba vytát klej, vylejt ten vytátý klej na cobblestone a ten vytátý cobblestone dát do pece, čímž se udělá seared stone. A ten stačilo už jen vytát a nalejt na knížku. A voilà, knížka hotová. Byly tam různé věci, jako například ty kovadliny, ale mě teď zajímala jen ta pec. Potřeboval jsem ty černé kameny na pec, které se dělaly zase z toho grootu. Ok, takže týpeček si prostě dává teplou vanu. V pohodě. O kterém byla řeč předtím, ten blok, který se kraftí pomocí kleje, gravelu a písku. Mezitím, co se mi to vypalovalo, jsem se už pomalu začal nastěhovávat do toho nedostavěného hradu a přestěhoval jsem si čestky. Měl jsem pár power crystal shardů, ze kterých se dělá, řekl bych, něco jako Hulkova ruka, protože vám to přidá větší trvalé poškození. Tak proč si to nevykraftit, že? Už jsem měl skoro přestěhované a uklizené čestky, jenže mi na pozemek vkročil pavouk, takže jsem ho bez milosti ustřílel. Pavouci v tomto modpacku jsou ultra broken, stačí jedno kousnutí a můžete umřít na vykrvácení. Takže jsem si radši držel odstup. Poslední čestka a máme vyklizeno a přestěhováno v podstatě. A v čestkách konečně není bordel a jsou krásně vyklizené, což je absolutní nádhera. Postupně jsem tedy začal stavět tu pec. Už mi chybělo maličko těch briků, ale byl čas na svačinu. Takže jsem se portnul k vesnici. Zdravíčko borci, doufám, že neruším. Je tady někdo, kdo je naplněný kapičkama. Tady vás slyším, pánové. Ty jsi prázdnej, ty jsi trochu.
OK, tebe si trošičku dám, co ty? Jsi prázdnej. Jsou tady všichni prázdný, nebo jak to mám teďka vnímat? Kde jsou další villageři? Tady je další. Kolik máš ty? Ty máš trošičku. OK. Už jsem skoro plnej. Máte tady ještě někoho, borci? Nebo to jste všichni? OK, poslední kapička. Parádní práce, děkuju, borci. Brzy naschle. Poslední věc k peci a je hotová, což je skvělý. Do nádrže se nalije láva, aby se ta pec měla čím pohánět. Sice jsem měl nějaké krystaly, ale potřeboval jsem jich více, čili jsem se vydal do té předchozí jeskyně. Naštěstí jsem na ně narazil celkem rychle, takže jsem pobral všechny, protože jich budeme potřebovat dost. A jelikož venku byl den, tak jsem na tom nebyl nejlépe. Ale vzal jsem si svůj deštník a nějak jsem se vyšplhal nahoru. Byl jsem celkem překvapený, ale vylezl jsem třeba 20 metrů od baráku, takže celou dobu mám vedle svého baráku takovouhle kejvku. Došel jsem do hradu a samozřejmě jsem se vyspal. Doplnil jsem lávu a dal jsem si vytáct ty krystaly a k těm krystalům se přidá bronz a z toho vznikne amethyst bronz. A z těchto 3 bloků si uděláme kovadlinu, o které byla předtím řeč. Vytékal mi poslední blok tohohle amethyst bronzu a potřeboval jsem ještě jednu věc, a to jsou scorch stony, které se dělají tak, že do té pece dáte vytát magma bloky. Ano, opravdu magma bloky. Vím, že to může znít zvláštně, že se do pece dají vytát magma bloky, ale opravdu to tak je. No, a jakmile se vytají, tak je nalijete na gravel a stane se vám z toho ten scorch stone. A tohle se už spojí jen v crafting. A voilà, speciální envilka je na světě. Jenže v tom mi přišla dost nečekaná návštěva, zaútočili na mě lovci upírů a bylo jich fakt ranec. Mohlo jich být třeba 20, takže jsem měl zadělaný velký problém a musel jsem se s tím poprat jako pravý upír. Měl jsem v plánu je trapnout a to mi nakonec tak nějak vyšlo. Sice jsem u toho měl velké potíže, ale povedlo se mi to. Sejmul jsem posledního a byl čas se trochu vylepšit. Padly mi ty 2 životní krystaly, tak jsem je na sebe hned dal. Každopádně vložil jsem dovnitř teda gravel a nechal jsem ho slejt tím tekutým magma blokem. Tohle jsem párkrát udělal a měl jsem dostatek na kovadlinu. Čili jsem ji vykraftil, nakoukl jsem do ní a těch nástrojů tam bylo fakt dost. Ale měl jsem velkou prioritu u jednoho a to bylo to kladivo, jelikož dokáže strašně dobrou věc. Prvně jsem si ten hrad ale chtěl osvítit, už mě celkem iritoval zvuk těch zombíků, takže jsem je zabil, udělal si torčky a tak nějak jsem si to tam osvítil. Sice mám noční vidění, ale i tak jsem viděl lépe a hlavně se mi tu už nebudou spawnovat zombíci. Udělal jsem si tedy ze železa kladivo, to je ten nástroj, který budu milovat. Hned jsem si na něho přidal diamant a redstone a rovnou jsem ho šel vyzkoušet do toho upírského biomu. Už můžu říct, co to dělá. Takže místo jednoho bloku to těží 3x3 arrayů a rychlost je decentní. Takže to je absolutně úžasný stroj. S tím, že teď ty bloky na hrad půjdou těžit jak po másle. Nádhera. Měl jsem plný inventář, tak jsem se vrátil domů. V Stone Cutteru jsem si ty bloky vyměnil na bloky a pokračoval jsem ve stavění. Teď už mi nic nebránilo. Základ byl dokončený a vypadal nějak takhle. Líbilo se mi to. Tak jsem to tak nechal a pokračoval. Takhle vypadala jedna dokončená věž od hradu. To se mně taky líbilo. Poslední věž a začátek hradu byl na světě. Upírský vibe to má a mělo. Čili jsem byl spokojený. Teď už byl jen čas to dostavět. Chyběla mi jen střecha hradu a podlaha. Začal jsem střechou. Pár bloků a je hotovo. Krása. Co myslíš, může být? Za mě ano. Napiš v komentářích, pokud může být. Děkuju. Byl čas na vylepšení sama sebe, takže v altárku se musí přidat jakási hodnota na to, aby mohl být provedený další rituál. Čili jsem si vzal gold bloky a umístil jsem je do těchto nádob. Jakmile jsem je tam dal, tak mi šlo otevřít altár a zjistil jsem, co potřebuju na další level up. Ok, je čas si najít jednu upírskou knížku, která by se měla nacházet někde ve vesnici, ale prej se těžko schání, takže pojďme se po ní podívat. A mimochodem chybí mi jedno lidský srdce, ale to si myslím, že nebude žádný problém. Tak v první vesnici, ve které jsem byl, ta knížka bohužel nebyla. Našel jsem druhou vesnici, ve které se zase po mně rozběhnul Iron Golem strašně rychle. Blázen. Tady by mohla být ta knížka, ale on tam je zrovna ten lovec upírů.
A máš 400 srdíček? Tak to je celkem problém, no. Můžu tady nějak placenout ten blok? To je blázen, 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 co se to tady děje? A on je zrovna den a co se to stalo za... co se to stalo za věci? O můj bože. Já umírám. Na sluníčku. Pojďme back, rychle back. Okay, dobrý. Co to pro boha bylo? Vrátil jsem se zpátky, protože tam ještě nebyly vyřízené účty. Zatím jsem se nekoukl do Česky, jestli tam je ta upírská knížka. Bohužel ani tady nebyla. Ale byl tam ještě jeden lovců upíru baráček. Nice! Máme tu knížku, borci. Let's go. Můžeme se vylepšit. Ještě teda potřebuju 2 srdce člověka. Ale to už je nic. Pojďme to nafarmit a pojďme se vylepšit. Udělal jsem si u jejich kempu takovou díru, ve které jsem si je mohl v klidu farmit. Vložil jsem dovnitř tu knihu a těch 5 srdcí a už na to stačilo jen kliknout. Postupně mi zčervenávala obrazovka do doby, než byla úplně červená a udeřil blesk. A já byl o level silnější upír. Tak, teďka máme na výběr buď upírská naštvanost, což znamená, že upírsky naštvanosti jsme o dost rychlejší a dáváme větší damage, ale naše kapičky jdou o dost víc dolů. OK, to zní dobře. Sunscreen, což je sluneční krém, tak nám to dá nám to nějakou jakousi imunitu od slunce, ale s dlouhým cooldownem, tak to nezní tak dobře jako to první. A že to spawne netopíry kolem tebe, který oslepí jakýhokoliv hráče, kterýho se dotknou. OK, tak to je... to je celkem těžký výběr, protože se mi líbí tohleto a líbí se mi tohleto, ale myslím si, že půjdu pro tohleto, protože na bose tohleto bude nejspíš silnější. A tady jde dost toto fajtění s bossama, takže si asi vezmu tu naštvanost. Ok, nice, let's go. Ok, takže nám to dá speed 3, rychlost 3, rychlý těžení a dá nám to sílu. Oh můj bože, to je jak jsem rychlej. A slyšel jsem, nebo viděl jsem, já jsem se totiž koukal, tak tahle ta schopnost prej vydrží strašně dlouho. Takže to bude strašně dobrý na bose. Nicméně já si myslím, že je čas se vydat do Netheru, vylepšit si celkově nástroje a potom uvidíme, co dál. Ale jo, na tom videu to byla pravda, vydrželo to třeba nějakých 20 sekund, což je naprosto šílený, možná i půl minuty. Takže jsem si zvolil dobře. Tak jo, udělal jsem si Nether portal, pojďme se tam podívat. Spawn nebyl nějak zvlášť dobrý, ale ani ne špatný. A hned co jsem si všimnul bylo to, že pigmeni do mě hned začali nabíjat. Asi jim vadí upíři. Každopádně jsem chtěl získat co nejvíce kobaltu, což je nový orečko v Netheru. A ještě kvarc, který se následně využije na vylepšení zbraně v té kovadlině. Wow, to co je za zvíře? Laviatán. OK, tak doufám, že mi týpeček nic neudělá. Jasně, že udělá. Já jsem se nekoukal na to, tam jsou 2. Tam je nějaký druhý, tam je had, Leviatán. Asi. A potom tam byla ta, podle mě. Takový to jednoznámý zvíře. Lochneska. Jo, to je ono. Lochneská příšera. To nevím, jestli náhodou nebyla ona, protože mi tak přišla. Vrátil jsem se domů, vylil jsem z pece ty magma bloky zpátky do magma bloků a dal jsem do pece vytát ten kobalt. Začal jsem to vylejvat do bloku, celkem zbytečně, v tu dobu jsem ještě nevěděl, že se ty nástroje dělají stejně jak předtím. Ale tak co už. No, jakmile jsem přišel na to, že se to dělá stejně, tak proces začal.
Udělal jsem si kobaltový meč, ten jsem si fakt dost vylepšil tím kvarcem, přidalo mi to dost na poškození, plus tento kobaltový meč je strašně rychle v útočení. Samozřejmě jsem si musel udělat i krumpáč, na ten jsem zase přidal stack redstoneu, takže rychlost bude úplně na jiné úrovni. A aby to i vydrželo díl, tak jsem tam dal emerald. A samozřejmě, co by to bylo za vylepšení bez armoru. Takže jsem vykraftil i kobaltový armor, který měl bonus efekt Protection 2 a přidával mi větší rychlost útoku. No, zase jsem byl úplně na jiném levelu, co se týče vybavení. Výbavu jsem šel testovat na lovcích, ta rychlost meče byla naprosto šílená. Farbil jsem si srdíčka, ať mám co dobrého na zub, a přivedl jsem si do své pasti fakt dost lovců. Skočil jsem mezi ně a zkusil jsem svoji novou schopnost. Ta taky byla strašně dobrá. Dával jsem jim fakt velký damage a ta rychlost u fajtění je úžasná. Byl čas zdominovat baseku lovců upírů. Vzal jsem si nějaké poušny a šel jsem do jejich basky. Vyletěl jsem si na střechu baráku a vypil jsem si je. Do toho jsem zapl schopnost a válka mohla začít. Několik lovců upírů versus já. Tak pojďte, borci, na tohle jsem čekal dlouho. Absolutně jsem je dominoval. Neměli žádnou šanci mě zabít. Sekal jsem lovce za lovcem. Cítil jsem se fakt silně a taky jsem byl silný. Bylo to skvělé po těch všech dnech grindu si užít upírské schopnosti a OP armor. Ale ten lučišník mě už štval. Furt mi střílel dozad, blázen. Nahoře byl další. Vypršela mi schopnost a prostě jsem je tam sekal bez schopnosti. Měl jsem skvělé věci a hlavně jak jsem spadnul, tak za mnou spadli všichni a nahoře jich moc nebylo. Ale tuhle část jsem si fakt užíval. Bylo to naprosto skvělý. Skočil jsem za něma dolů a chtěl jsem je zničit. Zapl jsem si schopnost, ale furt jsem nebyl zase nesmrtelný. A byli tam i neviditelní lovci, takže jsem se trochu backnul. Ale jak vylezli nahoru, tak jsem je začal sekat, ale měl jsem celkem smůlu, protože mi nějak moc nepadaly ty srdce z nich. Šlo se na další kolo fightů. Dole v jeskyních taky bylo pár, jenže jsem slyšel, jak mi něco prasklo, tak jsem trochu znejistil, ale i tak jsem tam všechny zabil. Absolutní kino to pro mě bylo. Odletěl jsem k portu a portnul jsem se domů. Doma jsem si chtěl opravit armor, byl jsem dost poníčený, jenže v tom se mi doma vyskytl lovec a já byl bez armoru, takže jsem rychle utíkal. Ale naštěstí jsem si ho na sebe stihl dát a prostě jsem ho jen sejmul, ale bylo to vtipný. Jelikož jsem byl v podstatě na nule s kobaltem, tak jsem se znovu musel vydat do Nedru. Teď hlavně nesmím umřít, už jsem fakt daleko. OK, čas jít domů. Lovci asi byli naštvaný, že jsem jim sejmul přátelé, tak mi přišlo na ostrov asi 10 lovců. Tohle byl pro mě už jen zákusek. Měl jsem z nich 4 srdíčka navíc. Tak jsem je popnul, u toho, když se mi tavil kobalt a opravil jsem si armor a nástroje. Už nebylo nejvíce času před finálním bossem a já chtěl ještě jednou vylepšit svoji schopnost upíra. Takže jsem se šel kouknout do altárku, co potřebuju, ale nádobky neměly takovou hodnotu. Vzal jsem si tedy gold a udělal z toho gold bloky a dal jsem je do těch nádobek. To mi bohatě stačilo a ještě mi zbylo zlato. Takže kouknul jsem se, co potřebuju a potřeboval jsem klasicky 5 srdcí, jednu upírskou knížku a teď jsem navíc potřeboval i jedny čisté kapičky na to, aby proběhnul rituál. Prvně jsem si teda chtěl najít tu upírskou knížku, takže jsem šel cestovat. Ale cestou jsem narazil na nějakého ledního bose, tak proč si ho neskusit zabít. Měl spawn na nejhorším místě, kde se mohl spawnout. Prostě já jsem se tam skoro vůbec nemohl ani hýbat. Bro, počka ne. Wow, tak to je hodně cool. Pojďme ho zkusit zabít. Oh my. Oh můj bože. No problém je, že já to tady tak tutaj, no teď potřebuji pryč. Dobrý. Ne, kámo. To není dobrý. To není dobrý, ale podle mě na něho máme, jenom on je na strašně špatném místě. Ale podle mě na něho mám. Se vyhýluju, dám si schopnost.
Ne, on mě zbrazil nějak. Ale už má půlku HPčka pryč. Už má skoro čtvrtku, pojď. Toho zabiju. Toho dám, pojď. Nice. Let's go, bro. Hodně dobrý. Co z něho padlo? Ledový krystal. Drž pravý tlačítko na to, aby si vyvolal nějakou ledovou věc. A obnoví se to v inventáři, ukáž. Wow. OK. A doufám, že... Jo, regeneruje se to. Nice, bro. OK, tak to je hodně dobrý. Tak to stálo za to, ale... Byl to takový zajímavý fight, protože on byl na strašně špatném místě. Jelikož jsem se tady furt propadal do té země, ale bylo to hodně dobrý. To jsem si užil, to bylo nice. Takže máme nějaký druhý boss fight předtím, než půjdeme na finálního bosse. Finální boss padne u 99. dne. A to v podstatě bude konec téhle série. Nebo ne série, ale dílu. A pokud tohle to bude velmi úspěšný, tak si možná dáme 200 dnů jako upír. Ale to uvidíme. Ok, pojďme domů, pojďme se vyspat. Nice, máme tady vesnici, takže to je absolutní nádhera. Koukneme se, jestli tady nejsou ty čestky, ale až se vyspím. Zkusil jsem si na Iron Golemovi a není to špatné. Nice, ono to jeho zpomalí, tohle ta věc. Tak to je nice. To je nice. Je tady další. Nice, těch tady je nějak dost. Nice, máme další knížku. Teď už mi chybí jen ty čisté kapičky, které se nachází v tom upírském biomu. A v tom biomu musím zabít takového jednoho barona upírů, ze kterého to padá. Našel jsem ho. Bránili ho upíři, ale skoro vůbec se mě nedotknuli, jak jsem byl rychlý. Takže to bylo nice. Máme to, borci. Skvělý. Úžasný. Nice, můžu tam dát jenom tuhle, takže potřebuji ještě 3 srdce a to bude vše na to. Pojďme nafarmit ty srdce. Měl jsem strašnou smůlu na ty srdce, plus jsem samozřejmě musel něco jíst, takže mi to trvalo pár dnů, než mi to napadalo, ale měl jsem je. Jelikož podlaha hradu ještě nebyla hotová, tak jsem ji chtěl dokončit před tím rituálem. Chtěl jsem jít ze stone bricků, tak jsem se vydal těžit cobblestone tím kladivem. A musím říct, že to těžení šlo fakt ladně. Natěžil jsem si plný inventář, což šlo fakt rychle, a vydal jsem se domů. Dal jsem vypálit ten kobl a začal jsem ničit podlahu. Udělal jsem si stone bricky a začal jsem vyplňovat podlahu. Nádhera, líbilo se mě to. K těm černým brickům se to podle mě hodí. Dobrá tedy, jsme blízko konci, bylo na čase si sehnat strávu do konce hry. Takže jsem začal farmit lovce upírů. Pár dnů jsem je farmil, zatím jsem se dostal na nějakých 10 srdcí, což není málo, ale budu chtít více. Ale byl čas si konečně vylepšit tu upírskou schopnost. Úplně mi to vypadlo z hlavy. Vybral jsem si jasný level up, který byl pokročilý upír, který mi dal to, že mi villageři a zvěřina budou dávat více kapiček a že mě to samo zastaví přesně tam, když už budou před posledními kapičkami. Naposled jsem si teda opravil armor. Chtěl jsem si jít už jen dofarmit srdíčka, jenže jsem cestou potkal toho ledního bose. Tak jsem ho vyzval znovu, tentokrát byl konečně na lepším místě. Sice to bylo na ledu, ale furt lepší jak tamto. Začal jsem do něho sekat a prvně jsem ani neviděl jeho první útok, což je to, že mě úplně odrazí. Ale nějaké odrazení jsem ignoroval a útočil jsem do něho dále. Ale musím říct, že tento boss je fakt povedený, i co se týče vzhledu, i zvuku. Líbilo se mi ho fightit. Měl jsem tolik srdíček už v této fázi hry, že mi bylo jedno, pokud mi vezme nějaký HPčka, protože jsem jich měl tolik. A jak nebyl na nejhorším místě, tak šel dolů fakt rychle. Dal jsem mu třeba jen 20, možná 30 hitů a padl jak nic. Jsem zvědavý a těším se na finálního bosse. Sebral jsem si z něho loot, což byla znova ta ledová věc. A ještě se mi podařilo najít houbový biom, ve kterém byl dost vtipný mob. Ano, jen jedna houba, ale byl vtipný.
Ne, že ne. Co to je? To je jakože nějaký houbový králík, nebo... Co to má být? A má dost hápeček. A úplně se mi ho nechce asi zabíjet. Pupkem takhle do mě, bráško. Nechám mě být. Tak já ho možná zkusím zabít, co z něho padne. Jenom jedna houba? Tak to fakt stálo za to, děkuju teda. Už jsem jen farmil v podstatě jen ty srdíčka a byl čas jít na grandiózní finále. Jo, je tady. Pojďme na něho, borci. Ten musí padnout, není šance, že nepadne. Ten už musí padnout. Házel po mně nějaké jeho věci a taky jsem neměl nejlepší pozici na fajtění, upřímně. Pod ním byli jeho jakýsi pomocníci a zároveň tyhle blesky, nebo co to je, ho healovat. Ty jsem musel nejspíše sejmout jako první. Můj bože, to kolik mi vzal HPček. To kolik mi vzal HPček. To kolik mi vzal HPček ten blázen. Ty blázne. To je strašně silný boss tohle. Oni ho ještě healujou, že jo? Pojď, bro, pojď! Ne, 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 ne. Už zbývá fakt málo. To musím dát, toho musím dát. O můj bože, ne. Ne! Tohle jsem dost nečekal, bro. Tohle jsem hodně nečekal. Já čekal, že bude o dost snazší, popravdě. Ne, bože můj. Tak já ho nezvládnul.
To není možný. Bože. Tak já to nezvládl, no. Ale jo, borci, máme tady týden a je tady, když jste upír, tak máte 1 oživení, protože jste upír, že jo? Takže se můžu oživit a pokud tohle video bude úspěšný, tak dáme 200 dnů a porazíme tohohle bose, to vám říkám na 100%. Takže jo, borci, je to tady. 100 dnů je za náma a možná dalších 100 dnů bude před náma, to ještě uvidíme, jak se tomuhle videu bude dařit. Tak jo, já děkuju, že jste se koukali. Doufám, že jste si ten takovej spíš kratší film bych řekl. Nevím, jak dlouhý tohle video bude, ale řekl bych, že to bude mít tak hodinu a půl, možná 2 hodiny i. Takže jo, já doufám, že jste si tohle video užili a budu rád za like a odběr, protože už jenom těch 100 dnů dali fakt zabrat. Trvalo to třeba nějakých, ani nevím jak dlouho, ale mám dost klipů, které jsou 3, 4, 5 hodinový, mám i klipy, takže jo, a to nemluvím ani o tom editu, ten edit bude. Takže jo, borci, já vám děkuju za zhlédnutí, dejte like, dejte odběr a mějte se, čau.